Druhá ryba sezony. Devil krill. Začíná pršet. No. Pěkný začátek. Půlka března. Začíná poprchávat. A dnes bylo, celý den bylo teplý počasí. Nádhera. Snad to bude brát. Tak jo. Zatím. Ahoj. Tak jo, snad vám teď moc ukázat konečně pořádného kapra, prvního letošního. Po sérii menších vzal nádherný šupík. Devil krill, criticals, 20 mm. Je po dešti. No, krásná ryba. Aby to mělo vypadat. Krásný lisec, balíme, no, několik krásných ryb se podařilo, tohle je jedna z nich, tak je spokojenost, start sezony, jak má být, můžeme v klidu zabalit, nádherná ryba, která má budoucnost tady. Pustíme ji a budeme pomalinku balit. Tak jo, papa.